Zdravím Treden a vítám vás u dnešního videa a teďka k mé opravdu náladě. Fat Princess Adventure, nevím, jestli to je Adventures nebo Adventure, nadáváme v prvé řadě, ale ta, kdo by tady měla nadávat, jsem já, protože tohle to není to, co jsem si představovala, že to bude. Možná by mělo varovat slovo Adventure v názvu. Probably. Sice, normálně bych se asi smála, že na mě ovladač mluví, princezna nadává mi, ale jsem tak rozladěná. Musím se dneska hodně přemáhat, abych potom byla objektivní vůči této hře, což se mi stalo úplně poprvé. Nechám si vždycky vykecat. To se mi stalo poprvé a je to dáno tím, že jsem úplně zbožňovala původní koncept Fat Princess, protože tam to bylo, ano, byl tam nějaký single player, ale ten byl úplně upozorněný, protože to hlavní bylo boj týmu proti týmu, kde jste se vybírali mezi 4 až 5, myslím, povoláními, každé bylo k ničemu, doplňovali se, nemohli všichni naběhnout na nejsilnější, protože to by prostě nefungovalo, museli pracovat jako tým a byla to v podstatě jediná multiplayerovka. Krásná hlava takhle do pozadí. Jediná multiplayerovka, která byla jakoby kompetitivní, co mě bavila. Kompetitivní. Podotýkám. Protože jste měli tým, s ním jste spolupracovali, jste hráli nevíc s kamarádama, to bylo úplně perfektní. A bylo to super, nechápu, co je na tom třeba měnit. Když jsem to spustila, úplně nadšená, vlastně hnedka po PlayStation Experience se dalo stáhnout, tak jsem to hnedka koupila, stáhla, spustila a čekala mě tak jako zatrnutí, protože mě čekal v podstatě takový single player. Neříkám, že je špatný. A říkám si, asi jsem to ještě neotevřela, prostě dám tomu zase šanci. No dneska jsem to... Ale princezna plump. Kdybych asi nevěděla, nebo neznala tu hru předtím, tak se mi to i líbí, ale tady teďka se mi horko těžko zkousává ta hořká malina. Zůstává po ní hrozivá chuť v ústě. Tohle to je v podstatě nějaký buchy, co... je to celý překopaný a v podstatě to připomíná spíš něco na způsob... Taký adventurky, trošku RPG, prvky vylepšování postavy, což je sice zajímavý, ale... Já jsem před chvilkou zachránila princeznu Plum, jo, tak proto tady oslavuju. Ale... Prostě ztratilo to pro mě to kouzlo. To kouzlo té původní hry. Musím zachránit princeznu Muffin Top momentálně, což je ta modrá princezna. Samozřejmě. Tady dva králové. Oni jsou i vtipný, jako je to tam zachovaný, jsou tam taky easter eggy. All I said was pluck the pheasants. Hele, tam máme trochu. No v podstatě je to úplně překopaný. A nečekejte, jestli jste fanoušci původní Fat Princess jako já, tak bych vám doporučovala se do toho úplně nepouštět, protože to je úplně jiná hra, jenom na motivy Fat Princess. Využívá to světa Fat Princess, ale pro mě Fat Princess navěky zůstane boje týmu proti sobě a přetahování se o princezny. A tohle to je jenom, že s goblinama zachráníme princezny. Jako, přemýšlím, jak se zase dostanu tady z toho určitý písničky, už mi by zamrdne. Slepice taky můžu zabíjet. Oh, a jde po mě stejně jako Zeldovi, ale v Zeldě, ne Zeldovi. Captain Guard. Well, you there. Thank you for your help. Oh yes. We don't know nothing like that. You see, Piers. Well, Piers. Yes, no problem. So cream it is. I swear to do my hlas. No, takže v podstatě my tady chodíme, tady to teďka jsem se ztratila, protože takhle normálně ten příběh neprobíhá, ale tady to nějaký hub, dá se říct. Já se tady vylepšuju, dostávám parami lepší zbraně, což nebylo v původní Fat Princess, tam se vybírám, potom se můžu vylepšovat, jo, jako v tomhle z toho hru to je zajímavý, já si vezmu asi, tady to ještě si vylepším.
Aha, já to nechci vylepšovat asi úplně. No, asi. Já ani nechci se za to utrácet, no. Musím teďka začít asi s čistým sčítem. Každopádně já se posunu... Zkusím to do main menu. Já jsem totiž fakt stejně doufala, že tam někde bude možnost hrát muťák. Máte možnost hrát muťák a samozřejmě i couch co-op play. Nic se nemá spomenout na slovo. Ale připojíte se vlastně ke hře někoho úplně cizího, který je úplně stejný ten příběh. Můžete si tam kupovat věci a tak. Třeba si můžu koupit jiný vlasy asi. Teďka mám bety. Můžete si opravit, jako je to hezký, si můžete opravit hezky postavičky, ano, 120 korunek, takže si stejně nic neupravím. Můžu jí dát afro, ale nevím, proč bych jí to dělala. Nechám jí na bety. Jsou tam sice takový zajímavý věci, které by se hodily, kdyby to byla původní hra. Ne, už to nechám být. Už to nechám být, zkusíme prostě pokračovat mind game, continue. Tady to ani ještě nemám. Aha, Grindhouse je v podstatě, že replayujeme ty levely, které už jsem udělala, takže nic moc. Difficulty měníte, tady si nastavujete, kdo může se připojit k vašemu tomu, takže já udělám to, že tam nastavím každýho, aby jsme viděli aspoň, co se stane, když to je nastavený úplně volně. Já mám continue. A to samý může udělat kdokoliv jiný, otevřít si hru a kdokoliv se k němu může připojit. A já jsem z toho strašně nadšená. No. Tam to byly boje a tahli jste princeznu a přetáhli jste se voní a vždycky byla těžká, museli vás doprovázet vaši partiáci a bylo to super. Proč to neudělali? Tak v prvé řadě se podívám, co je můj teďka primary quest. No, musím do Black Forestu, OK. Jak se tam dostanu? A mám nějaký... Myslíte, že chci tady podle těch svitků? Na to v podstatě nevím, tady to je, já jsem udělala první dva levely, byl se dalo říct, jeden takový jakoby tutoriálový a potom jeden takový regulérní. Až teďka mi to hodilo toho hubu, že netuším, co dá, ale... Chicken Keeper, čau, chceš mi něco říct? OK, tak ne. Jsem si na ně myslela, že když mají nad sebou otazník, že budou nějak důležitější než jim ostatní. Dám tomu ještě šanci s tím stylem, že asi zkusím překecat Zdenka. Mám kostík. The orrery is all stuck and broken. Could you go find Lenny the repairman? He'll know what to do. Yes, I can do that. Thank you so much. Yes, I can do that. Town somewhere fixing stuff. Tak, už mám nový postraňák. No, vidíte, to je prostě už nějaký RPGčko, no. A kdybych se netěšila... No, to je ale ta chyba, že se prostě předpokládáte, že ta hra bude taková, jakou si myslíte. Já jsem se nechtěla koukat extra na podrobnosti o té hře. Oni mě nezajímají ty příběhy, to je špatný. Z videí to nebylo úplně poznat, bylo to jako, že tam třeba přibyly nějaký AIčkový nepřátelé, to se nedá úplně hnedka tak určit, jo. Takže fakt až ve chvíli, kdy jsem to spustila, byla jsem naprosto natěšená. Měla jsem v hlavě prostě, co to bude, že to bude líp vypadající boj a pak to dopadne takhle. Když je člověk takhle natěšený, tak to nikdy nedopadne dobře. Byl to v podstatě můj hype z PlayStation Experience, jeden z top 3. A stalo se z toho hnedší zklamání. Give your thumbs a rest. Excuse me, sir, but Magnuson asked me to get your help fixing the orrery. Oh, so now he needs me. Fine, I'll hop over and take a look now. Tak tady řešen. Get the chicken. OK.
Okay. Ale pozor, já jsem sebrala to. Já to stopice táhnu sebou, zdá se. Tady je ještě nějaký quiz, tak se si neříkám, že tato slapice. What happened, man? You look like something the cake dragged in. Please not too loud. Too much sound. Tam moc kecu. Well, the captain asked me to check on you. Looks like. Ne, poprvé, co se mi taky stalo. Je to možná, je to dáno tím, že jsem čekala něco konkrétního a fakt jsem naprosto vyvedená z míry z toho. Je mi líto, že to na to takhle musím dělat. Rollout pále, pále? OK. Je za mnou furt? No jde za mnou. Ta slepice s helmou. Holub s helmou. Perhaps you're interested in a task. I can consider it. What's the task? Well, I used to live in Black Forest before the goblins invaded. We left so fast I forgot my lucky suspenders. Oh, yeah. I'm not brave enough to head back to Black Forest and look for them, but you look like you are. Yeah, I'll keep my eyes open. Well met, friend. Není to ono. Pak bych radši hrál zaklínače než takovýhle RPGčko. To je zlý, holony. This is worse than I thought. We're gonna need some elbow grease to get this job done, and I'm all out. I could get some if you let me know where to find some. Well, there has to be some around town. Look around. I'll keep. Já to tak nerada říkám, ale je to hrozný. Je to hrozný. Fakt lituju ty 500, co se na toho vrazila, jo. You look a little groggy too. The crim was just as bad. At least I didn't end up in a barrel, like Sir Phil. The captain asked me to check on you. Looks like you're fine. Yeah. Ten můj hlas je pak něco příšerného. He's stuck in a barrel somewhere. I can't remember where. Já chci někam radši bojovat, než tady pobíhat. Tak ještě je pravda, že ukázku hry jsem nikdy nedělala z nějaký, který by se mi nelíbila. Checkpoint reached, no úžasný. Proč je tady checkpoint? Tamhle barelu je, nebo co? Co má tady být za ten quest? Jo, takhle, v tom barelu je to. What the heck? Hey, man, I was sleeping. The Chuck asked me to find you. Looks like it did just that. Fine. Probably best to enjoy my headache while awake, right? Yeah. The captain asked me to check on you guys. Looks like you're, well, alive. Se mi těžko. Tohle popisuje, jak jsem úplně rozčilená z toho. Vůbec se mi to nelíbí. Hroznej ten dubbing týp, je to nepříjemný. Normálně totiž nemluvili. To bylo maximálně nějaký skřeky, hlášky. Tady to. Looks like I found you. What's going on? Proč nemluví? No jo, možná fakt, že jako úplně proti sebe bojovat nemůžeme, protože předtím naše národy jako modrý a červený proti sebe bojovali a na konci se smířili, jo, ale... Jinak tady vám ukážu, se můžete přepínat. Božesný, můžu se změnit na lukostřelce. Jo. Paráda. Můžu si vzít lepší čepici, třeba. Že oni nemají, jako kromě defenzy mi přijde, že jako nic extra rozdíl od nich nejsou. Tady aspoň jo, tady jsou nějaký asi ochrany proti elementům nebo negativním statusům.
Ale... To je tak všechno. Tak jak já to mám úžasné questička, tak to bylo. Takhle se dávaly, to byla mapa. Takhle se dělají questy. A já to musím držet, jsem zapomněla. Takže primary quest, travel to Black Forest, jak se tady cestuje, sakra. Potřebuji do Black Forestu. Podíváme se, jak se cestuje. Možná tam dveřma půjdu prostě a jednoduše. Asi jo. Tak jo, opouštíme hub a ukážeme si ještě, jak se bojuje. A tak. Tady všude na mě vyskakují postraňáky. Už to ani nechci brát. Tak. A pokračujeme dál. Loading obrazovka. Je to, dobře, jedno tomu uznám. Je to moc krásně kreslený. Fakt, že jako jo. Rozdíl mezi PS3 a PS4, tady to všechno je jako uhlaznější a pěkně uští. To je v pohodě, co je tady? Čekáte, kde je ten Black Forest? Sakra, sakra! Jo, počkat, to já jako... To ještě takhle prolejzám takovýmhle věcma, jo? To snad ne. Já musím až tam s tím dveřím zkusit se dostat, no. Takže rovně a doprava. Zdá se, a to je tady, to je to rovně? Ne, asi tohle je to rovně. Tak to jsem nečekala, vzhledem tomu, že jsem ještě se takhle nepřepravovala po tom městě. Hele, ale už tady jsou nepřátelé. Takže, zaměříme se L2, zabijím, já mám teďka teda luk, co i spaluje, takže... Jak locked? Tak tady ty nebudou příjemný, tady si budu se muset potýkat úplně jiným způsobem, ale teďka nejsem nabitá, takže... Smolík, pacholík. Z nepřátel padají jak zbraně, tak právě kejky. Kejky předtím sloužily k vykrmování princezen, teďka se s nima vykrmujete sami. Doplňuje vám to život, krom toho, předtím se život doplňoval sezením. A ty jsou králíci nějaký, ne, to jsou slepice v knihy. Předtím se vám život doplňoval tím, že jste si na chvilku sedli někde v klidu, když na vás někdo neudlušil. No, to, což teďka bohužel neplatí, teďka, jak je to dělané, tady tohle můžu. Vy jste se vzali. Ale už mám nabitou speciální tu schopnost, nebo takový boost. Takže teď bych se měla trefovat, i když bych... co se děje, tak se nepotrefil zase tak. Jo, měla bych být silnější prostě a... Musím se trefovat mimo ten jejich to, vidíte, tak vypadá z nich i obyčejný výbava, dorty, jako který je za malinko, dorty je za hodně. Když se hodně vykrmím, tak se ze mě stane prostě opravdu pachyně. Takhle to hezky tady můžu srovnat se zemí, celou to mrtvě ty koukám. Sejmula jsem mrkev a ještě jsem vyprovokovala slepici, to jsem tady dopadla. No, sežeru dorta a pokračujem dál. Kde je bomba, ta zase spustí ve chvíli, kdy takhle nešlápl. Můžu ji používat taky na zabíjení monster. Ale zpátky za mým questem, chtěla jsem jít tam do těch druhých dveří, tak se podíváme, co nás tam bude čekat. Checkpoint další, protože to ukládá. Asi by se tady dalo jako bojovat ještě s dalšíma lidma. Možná by to bylo záživnější, opravdu to pak příště zkusím se Zdenkem. A nebo se nahopnout někomu do toho. Nikdo se zatím ke mně nepřipojil, přestože jsem to teda otevřela. Možná jsou lidi chytřejší, nepořídili si tu hru. Protože čekám, že hodně brzo bude potom třeba na Polsku. Ale... Aha, on byl živý. Tady do mě střílí zmetek, jo. Jinak není to samozřejmě jenom tenhle útok, co používám, ten mi přijde úplně jako nejjednodušší, protože je rychle, jo, můžu se s ním rychle pohybovat, ale máte i ve chvíli, kdyby se vám to hodilo, tak můžete nabít dlouze, když tady ze mnou proti tomu je to úplně na nic. Jo, a taky máte druhý útok trojúhelníkem, zase obyčejně stisknutý nebo chargenutý.
ten mi u toho Archera přijde takové jako na dvě věci, no, ale dá se to používat. Ještě naštěstí mám teďka mečík, který má schopnost jakoby stanout. Ono to je jako, že zvept, to znamená jako, že sítněný. Zdá se hodím, ale ono to, problém je to je jako stan, no. Lepší je pro mě prostě ostříhat z dálky. Ale určitě se to hodí na některý to a kdybyste běhali s někým, tak se to můžete hezky prostřídávat a bylo mi to v klídku. Dneska zní úplně hrozně, úplně tak jako jinak než obvykle. Kdyby mi ta hra šíleně nešla, ale... Ale víte, dám si dorta, snad to bude lepší. To správně. Jo, ještě to je daleko teda. Se mi tady změnila hudba. Dosáhla jsem level 3, úžasný, co se stalo. No, level, tak co z toho mám. Získám taky ty penízky tady potom občas. Jo, tady jste zrovna viděli, jak to z toho slítlo. Ježišmarja, jsem vyrostla se. A penízky potom využívám na ty upgradey. Pak také dostávám korunky, ale ty dostávám podle mě zaplnění questů, takže pojďte sem, pojďte sem. Tak jasno, musím se ještě naučit tady ty věci používat, no. A za mnou, pojď. O, jsem skoro mrtvá, já blíduju. Není to někde dort? Pojď sem, pojď sem, pojď sem. Tak tohle se ještě musím fakt naučit. No, teď pro mě je důležitý dort. Tam je něco zavřený, no. Co na to potřebuju? Klíč? Hele, ty už mě neotravuj docela. Tak na checkpointu se nevyléčím rozhodně. Tak já tam nechám, byť mě tolik mě neobtěžuje. Mango. O, oh, nechte mě, pažovaj, pažovaj, pažovaj. Dobrý, dobrý, ne, dobrý pančic, já jsem si tam, co se stalo, já jsem neblídovala. Tak takhle vypadá smrt, já jsem si totiž myslela, že jsem se brala dole, že jsem brala jsem nějakou jenom, ale ještě že mám to. Aha, jsem teďka válka, no, tak nic. Tak se tady, jak je prček tam tím zadkem. Pohybuju. Ty věci jsou povedený, jo. Víte jak. Prostě to zklamání, to nikdo už nezařehná. Konečně jdeme do Black Forestu, tak se tam podíváme a už přestanu furt kecat o tom, jak jsem z toho zklamaná. Ale co mám dělat? Jsem upřímná, prostě jsem z toho zklamaná. Neříkám vyloženě, že to je celkově špatná hra. Ale kdyby to bylo podle toho původního konceptu, tak je stonásobně lepší. Tak, a další, že jsem koukala na Metacritic, na ty reviews, co teďka jsou. Jsem si teďka rozčilovala, co se to s tím stalo. Aha. They headed north toward the new gate they just finished building. They aren't going to open that gate for just anyone, though. You'll have to look like a goblin. I suggest killing a few goblins to see if you can get hold of their helmets. There's bound to be plenty still roaming around the forest. Okay, point me toward adventure. Just cross this here bridge. I would check that way, but stay here as long as you like. Welcome. Welcome to what's left of Titania. What's left of Titania? Tak jo, tak takhle. Have you reckoned a thousand acres? To je tady. Have you reckoned the earth much? For the princess. O, máme tady nový ty monstra. Začíná být aspoň zajímavější. Cože, duha? Já se asi budu muset vyměnit povolání. Není úplně to vončo, co teďka mám. Tak, penízky. Ježiš, oni ještě skáčou. Jo, jako asi to začne být zajímavější, záživnější. Ale není to Fat Princess. Proč to nepojmenovali Fat Princess Story Mod?
bych se nenechala napálit. To by potom nebylo tak hrozný. Ale když jsem se to chtěla prostě sama zahrát a plánovala jsem si, jak to bude super hra na streamy a na společné hraní a ono z toho vzniklo, že to je prostě kooperačka. Taková ještě. Au, do mě střílí. O, co se děje? Počkej, co to je? OK, tam byl nějaký balíček. Ale aha, někdo se totiž přihlásil, přidal ke mně do hry. Tak se aspoň podíváme, jak to vypadá. Jak s ním může zabíjet. Sebary s MF jsem připojil ke hře. A já potřebuji najít teda helmu. To mluví na mě on. Oh, co to je? Potřebuji najít... To jsou pavoučíty. Úplně nechci. Už to řekni, goblinní helmy potřebuji najít, aby mě pustili severní branou, ale... Tím je to strašně jednoduchý, potom budou muset asi dělat i na nějaký těžší ty. Těžší... Hele. Nastavení. To budu se snažit dodělávat své věty. Co z toho, jenom peníze a pár dortů. Ještě tady mi překáže tahle z ta pumpky je úplně nehorázným způsobem. Kde je ten? Čekat, schválně se ho vidím na mapě. Nevidím ho na mapě. A je na podobným levelu jak já? Chci, aby to dělali spravedlivě. A je Splinter. Co jsem dala z toho pendly? Když tady všechno rozbiju, tak z toho dostanu věci. Mě říká, že tady bude válet všude, nebo že mám vždycky stě. Já přijde, že zatím... Jenom zabijem spoustu pavouků a jejich hnízd. OK. Oh! Chytají sami od sebe, to by bylo fajn. Je dobrý se třeba takhle to natáhnout v podstatě a jít a stejně to je potom pomalý, člověk si stáhne. To bylo právě super, že jste měli obyčejný atak a charge atak. Jsem to řánovej. He, tady je, já si ho musím být to, už to chápu. Může mě zabíjet? Ne, to já si pomáhám, prostě si pomáháme. Je to kouzelník a já jsem se napíchla na trny. On mi bude krást mé dorty! On mi bude krást dorty! Teď je to Warrior. Hele, pojď, máme quest nahoře. Tak se mě koukej držet. Aha, tak dík, že mi to ukazuješ. Jo, to je side quest jenom, aha. Aha, tak dobrý, tak jdeme dál. Mě tady to asi protahuje, zdá se. Má i hustý vychytávky, evidentně už to hraje nějakou dobu. Ty tlustěžku! Kde já seženu teda helmu, to mi prozraďte. Co tam předváděl, co to bylo? Oh, mami, I smashed that thing. Good time this is.
No kam tady? Tam nahoru musím. Au! Zrovna než jsem se koukala do mapy, tak mě napřepadnete, jo? To jste hodný. Okej, okay. Jsi super sized villain. No a co dál, kámo? Ale vytáhni mě z toho. Abych taky zkusit jiný povolání, že? Abych vám předvedla, ale tak... Víte co? Teďka jdeme... A, tady jsou nějaký nový ty. Ale už mě to začíná bavit trošku víc, musím teda uznat, když to není ončo. Je pokoj, dej pokoj, dej pokoj, dej pokoj, dej pokoj, dej pokoj, dej pokoj. Nechal jsi mi tu nějaký dort? Nenechal. A spěcháš na mě docela. Ježiši, to je jenom duha! Super, že jsme to nastartovali. Já to tady bejdu hustý zmatek. Střílem tady jak o život. No docela jsem je zapnutá. Jako zepnutá, jako... Goblin, Jinderhal, ale my se jednu můžeme otevřít. Tak, kam dál půjdeme? Tady je spousta hrobů. Zlikvidování. Chcem si vzít asi nějakou goblinní věc už. Ráno, já si ještě zkusím vyzbrojit novou helmičku. Tady to se mi líbí. Tak. A co dál? Já jsem taková nějaká furt trošku zraněná, ale tady máme checkpoint, to je důležitý. And so we find ourselves in search of goblin helmets to trick our way into the goblin fortress. I like this plan. Oh, medvěd! Je to medvěd! To je další medvěd! A alfa, Awesome sauce, activate! Taky použiju awesome sauce. Že vytáhnu můj partner. Se i beze slov krásně doplňujeme. Bylo by to lepší, já se s kámošema, no, uznávám. No tady to je samý medvěd, tyjo. Čekám, že je máš, tak. Páni, Ivanku. No, to je nějaký divný. Že on se zase změnil na tlustucha. A nebyla to obyčejná vodka. Byla to totiž kadivutka. No tak co bude, tyjo, ten medvěd je nesmrtelný. Já střílím úplně do lití.
A tolik já, říct. Je, promiň, promiň, kuře, to jsem nechtěla. Je, čo, Majo. Chcete říct moji básničku, kterou jsem vymyslela v první třídě? Já jsem v podstatě vymýšlela básničky. V první třídě jsem měla totiž takové básnické střevo, myslela jsem si, že budu básnička, asi nebo spisovatelka jmenovaně, jsem myslela, že budu. A měla jsem takovou knížečku. Promiň, jsem tě změnila na kuře. Sorry. Kdybych na ní mohla mluvit aspoň. Kolko to ještě vydržíš? Je. Možná do ní musím prašit, abych ho změnila zpátky. By dávalo smysl. Ale už nebudu házet tím. Jsi mi to sežral, to mělo být moje. Už to nešlo zabít. Už to šlo zabít. A tady další save point. Tak jo, já si to vyměním, jo? Kdybyste chtěli vidět, co teďka provedu. Tak teď jsem bombardér. Vrátím na blízko a na dálku házím bomby, jo? Což je taky dobrý. On umřel, co se stalo? Co se to stalo? O, oh, já taky umřu. Oh, yeah. Já umřu, já nemám vůbec život. Jsem otrávená. Jsem z toho všeho otrávená. A on je taky jako je polomrtvej. To není moc dobrý. Já jsem její ohňostroj. Pro nás nevypadá dobře. A jsem taky kuličky vybuchující. Musí zpátky toho. To je blbý, že spolu nemůžu ty lidi komunikovat. Nebo nevím jak. Nech mi tam jeden dort mi tam nech, ty krpulíku. To je ale sobec. Nehrázný. Co? Kickstarter, cože? Ach jo, co jsem to tady provedla, jsem skoro mrtvá. A vidíte, seš... Necháš mi ten dort, ty nemohy. Awesome sauce, I'm awesome, and I drink awesome sauce. On je mrtvej zase, nebo co? Burning! Já na ně musím stát, abych ho resla, aha, už to chápu. Jsem si toho předtím nevšimla, že jsem na něm stála. Já jsem si myslela, že to je počasí, prostě se resne, když jsem naživu. Vidím, že to takhle nefunguje. Tady ten toho vydrží strašně moc, hajzdík. Nice.
Zase tady ten. Hezky, pěkně. Konečně se zabil někdo pomocí prostředí. Ne, I'm so mrtvá. Ten můj dar, ty zmetku jeden, já tě furt léčím. Tě furt zvedám ze země. Já jsem totálně mrtvá, mě stačí jedna rána a je po mně. Už ne, už mi stačí dvě rány, dej mi to. Teď jsem tě to celý sežrala, abys věděl. Protože ty máš plný život, ty mi to ani nemůžeš sežrat, už je mi to jasný. Jsi mi totiž vyžral všechny dorty, všechny sladkosti, všechno pečivo. Jej, Danánku. Ne, jsi kuře a já jsem mrtvá. OK, tak co dál, nás to čeká. Tady to zkusím likvidovat. Pokračujme. Samá slípka tady, chudák to schytá. Jo, možná ne, já tady umírám. Tak jsem tě zvedla zase, hele, kámo. Tak to je uzavřený, OK. To je od levelu, nebo jako či na čem to závisí, netuším. Každopádně musíme najít cestu dál. A tady mrtvá stopice. Co tam hledáš? Nevím, co tam hledal. Počkej, já chci taky. Au, já jsem mrtvá. Já jsem skoro mrtvá. Kudy tudy cesta do rodného města? Dokážeš mě desnout? Jsi nejšikovnější, dík. Ne, on má tady dost, vem si dortíky vem. Já vůbec nevím, jestli jdeme správně, ale OK. Budeme mu věřit. Kde jsme určitě byli. On kouká do mapy určitě. Pro další video jsem čekala. Aha, tam máme to. Nějaké truhličky. A tohle je medvěd. Super. Dej pokoj. Dobře, tak já jsem to nechala. Měla jsem méně života. Bacha, se zastavuješ u špatných kytek, hele, kamaráde. Maximus, Araneus Maximus. Vždycky tady má každý monstrum jméno. Ještě je fajn, že tady ty věci dostáváme všichni. Revenge! Je to spousta zabíjení, je to v podstatě taková hack and slash adventura z RPG prvky. A to je tak všechno, co z toho zbylo. Nebo co z toho udělali. Proč zabíjíš ty slepičky?
Knock, knock. Open the gate and let another human here to try trick us. Poznali to. This one much uglier than last one. Hele, kámo, máš na sobě to? Goblinní něco? Hello, friend. I am gobbling. Let me in. Nasty humans after me, you know? Hello? How come you not be on this side of the gate, friend? I dumb gobbling. I get lost after battle with humans. To dává smysl, no. Otevřeli mi. Super, truper. Pokračujeme, ale jsme skoro mrtví. Asi mi to nevěřili úplně. Nám dávaj, co? Dej pokoj, tyjo, to byl nějaký silný šušaň. Jsme oba dva polomrtví, nečekaj, že ti dám svýho dorta. Hromad. Vypadá to jako takový kreslený Diablo. Když nad tím tak přemýšlím. Oh, jsem mrtvá, jsem mrtvá. Help me. Oh, oh. Thank you. Už teď si to aktivoval. Protože na ten člověk strašně rychle zapomíná. A strašně často. Že taková nějaká varianta je. Vy chceš jít dolů, když máme nahoře quest, ok, tak to prodlužujme. Tak jsem. Dorta, pojď. Jej, Danánku, tohle vypadá. I used to dance some mean electric chicken back. Aha, počka, teď se zase rozběhla ta slepice. Přestaň. It's a sippy. Jo, stěla jsem to, předtím jsem se do toho nechtěně vlezla. Checkpoint champion. Ježiš, to se mi povedlo, to se mi povedlo. Tak to se mi úplně nepovedlo, nevadí. To je hodně mačkání, hodně střílení, no. Ale pojď, tady jsou slepice. Pouš! Jsme to asi schytali pěkně. Level 4! To se mám hlavat tlustý, úžasný, když tu nic není. Ale já od tebe nemůžu jako daleko jít, dobře no, tak to tady rozbijeme. Tu.
we're married. Oh, mommy. Looks like we're married. Tady je strašně moc postraní blbostí. Jak to, že on to dokázal otevřít? To nechápu. Že má vyšší level nebo co? Kolik má level? Nevím. Já to mám uzavřený, mě to prostě nejde. Možná to je o povolání? Ne. Ty jsi vzal nějakou... 15, to je lepší. Jedenáct. Tak jsme se oba dva vylepšili, koukám. Já už nebudu podpalovat. Ještě je dlouhý, to budu muset prostříhat asi, nebo co. A tady se bude boss fight. To tady je takové veliké. Tak jo, blížíme se ke konci, zdá se. Chicken! Eat them all! Cake is not a lie! Tak jo. Jak se tady bude bojovat s tím? OK. Aha, on bere slepice a bude tím asi krmit toho, jestli to chápu správně. Ne, on to nese. On už to evidentně dělal tenhle level. Dík, že jsem na tom nestála. To by nemuselo být dobrý, ale zabilo to naši slepici. Až teďka do něj můžeme střílet, protože předtím byl nesmrtelný, zdá se. To je dobrý, aspoň nemusím zjišťovat taktiku, to bych zase minimálně jednu smrt zjišťovala, jak se tady vlastně dělá tady ta věc. Tak já ti kryju, neboj kámo, hele, jo? Tohle to bude moje práce, já ti budu krejt, můžeš nosit slepice. Oh, dobře, tak jsem to schytala. Já jsem nás zmrazila, no to je super. To je perfektní. Nebylo extra povedený, dobrý, ale kryju ti už zase zpátky. Tohle kolo se mi extra nepovedlo. Kryju tě, kryju, neboj. To budeme se dlouho zabíjet. Ne, očkej, se určitě asi nějak vylepší. Je, zabil slepice! Och, ne! Jak to teďka na to? Natankujem. Mě imuní, když jsem džusnutá. No, tady toho, co vypadá jako slepice, mám tam nandat, nebo... Aha, já to nechám asi na tomhle. Jo, jasně, už to chápu, já z nich musím udělat slepice z těch těch. Jasně, to dává smysl, ještě si to hrála tady už. Pěkně. Pojď, našel se jiný. Ale to vůbec nevadí. Jenom potřebujeme tamhle tu věc. Jako ty...
Oh, oh yeah. Play knife. Oh, I can taste victory. That smells bad like chicken. Play nice, play nice. Downward, downward. Oh, JK, slap it, go! Pojď tam, pojď tam. Pojď na mě, pojď na mě, pojď na mě. OK, tak to se nepovedlo. Pojď za náma, pojď za náma, za náma, za náma. No prostě ne, prostě ne, prostě nám to nejde, já jsem skoro mrtvá. Yes! Wow, tak to bylo těsný. Wow, mě se žral, Dorta. Nech mě taky si Dorta, ty hajzlíku. No konečně, konečně jsme ho dostali na ten střed a je po něm. Tak jo, zavolala jsem dalšího bose, teda samozřejmě s pomocí tady zkušenějšího hráče, protože on prostě šel okamžitě po slepici, viděl, co má dělat. No a takhle to vypadá. Nemůžu říct, že je to vyloženě hrozná hra. To opravdu nemůžu říct, ale to, co můžu říct, je, že i přesto přeze všechno, že vypadá pěkně a jsou tam vtipy a vtipní momenty a že se asi snažili zapracovat na tom adventure modu. Já jsem si nezapojila kameru, možná jsem za chvilku vyběje. Tak to prostě není ono. Není to ta původní Fat Princess a doufám, že napadne na P4 udělat i tu původní prostě multiplayer. That has maps and drawings and notes. Clearly the queen had been working on some sort of plan. Co teďka snažím číst, ale absolutně ho nevnímám. If it is what I think it is, we have to get to Lost Lake here in Black Forest. We need to speak with the Lady of the Cake. Lead the way, brave one. Lead the way, brave one. No vlastně na to ještě nekončíme, ještě musíme tu princeznu dostat, to. Asi ještě příběh. Asi. Že by to byl fakt poprvý. Tak pojďme. Odcházíme. Jej, a tady z nich ještě poprvé věci. Bitter Queen will find out soon enough. Her ogre has gone bad. Co to máme pěknýho? Můžeme být klidně někdo úplně jiný. Tohle prásky. Tohle prásky. Tohle. Takže budeme oba dva ty, jo? Ale pojď, zdržíš mě, já musím končit. Jsi velká čarodějnice. Já jsem ještě nedopověděla tamto s těma básničkama. A to už se nehodí. Jestli budete chtít někdo vědět, jaký jsem dělala básničky, jsem byla v první třídě. Pojď, princezna, ještě to tam se smaží. Tak to, tak mi napište do komentářů. A do komentářů mi taky napište, pokud jste hráli původní Fat Princeznu, co si myslíte o tady tý, jestli jste si ji náhodou pořídili, nebo jestli jste chytřejší než já, čekali jste, až co na to řeknu. Protože jsem se chlubila, že si to okamžitě pořídím. Jakože okamžitě. Wow, tak to bylo těsný. Aha, okej.
Vládne to i ta naše princezna. Jo, ona se přehodí, ona se teleportuje. Se bychom měli napsat nějakou petici, že chceme původní tlustou princeznu, války od tlustý princezny. Může to být nový tlustý princez, nemusí být červený a modrý, může to být zelený a žlutý, když tady ty národy se usmířily. Jdeme, jsem se zasekla, koukala jsem tak na červenou. Nenažlaná princezna. Jsi tam taky nějak zasekla, kámo. A tada! Traveling to Lost Lake. A to by bylo, prosím, pěkně opravdu všechno. Dneska už nic víc dělat nebudu, určitě ne na video. No, ta nejhorší zloba a to zklamání už ze mě vyprchalo, ale nemůžu říct, že bych z tady z té verze Fat Princess byla nadšená. Takže, tak či tak, vám pro dnešek poděkuji za shlédnutí, určitě mi dejte do videa do komentářů, co si o tady tom myslíte, o to víc, pokud jste hráli původní Fat Princess, jo? A já to vypínám. Tak jo, zatím se mějte a zase někdy příště.